co dělat toho uchyla k vodě. Já mám količek. Já mám taky. Já předjezdat určitě. Thank you.
za ně moje brácha, takže bych je pustil. Máš pravdu, že nejsou úplně jako přes... Čekej na draši, tam ještě jde nějaký. Thank you.
tím ještě relativně málo pála. Kdy? A nechce se ti čůrat. Ale poté věci říkají, že se vyplatí na samou odměnu. Thank you.
cestou jako nechutně kyslý. Thank you.
Jsme krát čekali na toho Filipa strašně dlouho. Jsem ještě nemohla dojít, ona je to docela dálka, co jsme ujeli. Proč je hned?
nepropadl tomu pokušení vyhrát, tak si neberu číslo.
vypadá, že upadne, ty. To bude? Co to bude, až to bude? Thank you.
jinak, že jo? Že to nějak jinak? Ještě tam nebylo tamhle to na konci, jo. Já nevím, jestli se mi chce koupat, ne? Co je, vole? No mi se koupat nechce, to vím určitě, jo. Já pomoci, no a co dětskom cestu tudy, jo? Že když to najdu odsaď, tak se trafí. Stále určitě, že nechce, ale. Ty vole. Ty už by se dál. Já už jsem tady hezky mohl minule, tyto. Já už jsem tady byl minule za komedianta. Tak to je strašný mrdník, že jo? Já skončím na tom tom, já si s tímhle ještě netykám, kolik to jede. Já
skončím na tom stromě, jo? To je blbý, že už tam někde blbě kousnu. A to není hezké. Já skončím takhle, jo. Takže s tím ještě neumím, jo. To je co dobrý, jo. Pojďte neskočit, jak jsem přede mnou. Podle mě jo, tam jako hloubka dost a mě to tam malem stáhlo, takže tam je vody dost. Thank you.
Karo, je to rozbasilo dobře. Kde ty se skoukal, jak jí to rozbilo a... Koukal. Ty dával pozor. No a proto jsem spal. První si dovedu představit bez problémů. A to druhý už se pak jen pevně držet, podle mě. Tak někde uprostřed. No, tohle jako ta smyčka má něco do sebe, jo? To se můžeš na branku číslo 9 klidu vysrat. Thank you.
tam někde hledali indicie pro tu měsíční střechu. Pustíme od něj pokoj, že jo? Jako kdyby si koupil byt na Černáku, že jo? Ne, ono zrovna jako Černáku, ale fakt jako strašný myslím, že jo? To jsou ještě starý a nechutný, že jo? Tak je tam ta šílená hyperčtvrt. Máš je tak starý jméno, že to bude mít. No, každopádně to je vlastně, že? Je tam školka? Thank you.
se koukni v Tesku, potom stanu, no. Řada jako ta cena je úplně nevyvědala. Jak to dopadlo s Vokounem, jo? Vy, já bych to rád byl za mnou a ptal se, co toto Eli je.
dneska měla drápky začatý pěkně hluboko. Šel do hora, stal se zavutářem, nebo neviděl to? Když to dovolíš, jo? Když to nedovolíš, tak si nestáhneš. Který jsou placený a docela jako draze. Na můj vkus teda.
cáká. Vezmu asi nánosníček. Takže pokud bych se koupal, tak nechci vidět ještě jeden nosem. Já nevidím pod něj a to vždycky nevěští nic dobrýho. Thank you.
Semester.
lepší zkusit nějakou dálku na země, jo, co? Tam se rozhodně něco děje. Nemohu se z vámi dojmu, že tohle není. To není úplně zadarmo. Thank you.
určitě volají, určitě. To je Ilja, že jo? Jo, Iliče, že jo, jméno po, jako to budou to prostředí. Že není, že jo, to, že ono Iliče jako tetvár, že jo. Že oni mají, že o tom jméno po otci, že jo. Thank you.
Pane zlac. Čísla. Reakce byly nepřekonatelné. Vynikající, říkal, že tak skrytá kamera. Panelku! Až tak, že to znělo, jako když se koupeš. No, to víš, jaký jsou tři hlavní důvody hladu a neurody v Africe? První důvod jsou slony. Jako protože že jo, všechno sežerou, co nesežerou, to vzduchou. Druhý důvod jsou hroši. Protože že jo, všechno sežerou, co nesežerou, to zvládlo. Třetí důvod. Ne, to se tady nevíš. Thank you.
8-hodinovém letu směrem na Berlín přistál. Prožrané, tak
se nějak nedaří v poslední době. To právě tady je víc, tak to. Se nevymlouvá, že tam nebyla voda, prostě ho neumí, že jo. Thank you.
Situace, že by bylo lepší to zabalit a vody. Až to přijde lepší věc, ta pácha přijde z budoucího hora. Ale jako viděl jsem párka, i na divoký vodě, které ta řece zvedají páku a to bude šílený, kdyby se potřebují řeku. Ještě hodně.